Jsem hrdá Češka. Jedině koruny. To zvládnem sami. Šel bych bránit hranice. Jsem hrdým Čechem. Brusel? Fakt ne. Vystoupit z NATO. Volím. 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 Když se vaše hlasy spojí, váš názor zazní. Nechoďte k volbám s vírou, že se hned něco změní. Přijďte s tím, abyste vyjádřili svůj postoj. Řekněte, co skutečně chcete. Řekněte to svým hlasem.